Zdar lidi, vítám vás v dnešní Let's Play návod na naší novou hru, kterou bude hrát. Jmenuje se Básnička pro Mikuláše a my jdeme hrát. A teda netopomeňte za chvilku, tady bude adventní kalendář České televize Rečko. A dejte like, odběr pro více videí. Já jsem skřítek Florian, žiju s ostatními skřítky v barevné zemi Fanfárii. Dneska do našeho domečku přišli Mikuláš, čert a anděl a poprosili mě, abych každému řekl básničku. Já si ale nemůžu na žádnou vzpomenout. Pomůžeš mi v domečku najít 3 básničky pro Mikuláše, čerta a anděla? Takže musíme klikat na mstál, sbírat předměty, kombinovat mezi sebou a používat na věce. Dobrý, jdeme. Co tady visí zacinká látka? Klíček. Co se s ním asi ode mě? Dobrý večer. Povíš svatému Mikuláši básničku? To jste Aláš. To je ale pěkná, pěkné kalhoty. Dobrý, ale tak jsou nějaké umazané. Mrknem do spíže. Žíta, to je kus formy na pečení. Ale půlka chybí. Někde v domě se válí špinavé kalhoty a děkuju. Ještě ale něco chybí. Rád bych vypral tričko i kalhoty. Seženeš mi prosím vejce? Co to tady máme dobrého? V téhle troubě by se dalo něco dobrého upéct. To se mi dostat. Tak. Klikat. Tak. Jejda, ta kočička má asi hlad. Co kdybychom jí sehnali něco k snědku? A my už jsme něco viděli, lidi, my už co pro kočičku viděli. Nějaká máslo. Ale máslo. Děkuju moc. Ještě ale něco chybí. Potřebu? Ale tričko je od té kočičky. Co to tady máme? Vajíčko. Vajíčko. Tak? Ty mám moc rád. Dáme ti to. Děkuju moc. Ještě ale něco chybí. Potřebuju vejce, mouku a máslo. Moc ti děkuju. Já se pustím do praní. Tady máš klíč od obývacího pokoje. Třeba by se ti mohl hodit. Mikuláš je hodný pán, nosí dětem marcipán a zlobivým brambory do tátovy bačkory. A? Takže klíč od obývacího. Tak. To bude nějaká šifra. Jejda, mouka. Co tu dělá mouka? A ten trezor má na sobě nějaké zvláštní symboly. Třeba by se otevřel, kdybych správně nastavil kolečka. Hala! Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel zavraty. Slibuju ti, slibuju, že už zlobit nebudu. No, tak ale já lidi tu hru znám, ale... Tady máš těsto. Najdi někde formu na bábovku a šup s ním do trouby. Tak. Dáme ti to? Moc pěkná básnička to byla. Děkuji. A zmizíš? Moc pěkná básnička to by... Zarecituješ mi nějakou pěknou básničku, prosím? Aha, tak to bude. Je zamknutá. Musím odmít... Žárovka! Zamknutá? Ještě na to klíč.
Jo, sláva. František, čau, kámo. Díky za pomoc. Žida, to je kus formy a je opravená. Aha, šup s tím do trouby. V téhle troubě. Moc ti děkuju, že hledáš náhodou tuhle andělskou básničku. Andělíček celý bílý, je tak hodný a moc milý. Nese malý košíček, má v něm spoustu přáníček. No to byla ale andělsky krásná básnička. Díky. Baf! Byla by básnička i pro čerta? No jistě, Po tak pěkné básničce tě nemůžu odnést do pekla. Mikuláš, čert i anděl měli z nich básniček velkou radost. A já ti moc děkuji za pomoc. Měj se fanfárově! Tak, lidi, to by bylo pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím a zdar.